Mario! Takže nazdar! A zdravím tě u mého druhého let's play na nějaké ty kvalitní Mario hry. Že toto je třeba Super Mario Sunshine 64, to je 100% toto kvalitní, jsem si tím jistý, takže pojďme na to. Tady bych jméno, Express. Já to řeknu. Level Kraton, to potom můžu zkusit. Delete E? Mhm, super. Takže tady je Delete E, tady je kredit a tady Level Kraton. Mě zpátky pojďme začít. Loading, no, to je moc pěkné. Mhm. A dál? Potom co Mario přišel zpět ze své dovolené. No a tak se s ním stalo. Ale ne! Čarodějnice chce ukrát hrát. Jasně, nic nevypustí žádný tvůj plán. No, nějaké tam hen na dort, to posypeš tím posypáním na dort, se s ním stane. Aha, utečou z toho nějaké divné věci, WTF, co je? Tak jsem moc divný, no nebudu ani číst. Mě se zbavil s Ferem, to je moc blbé. To ne, červení se. Máš po mně ornamenty a geometry. Ne, to je, jestli má kvůli zbraní. A on je buzzer. Co tam vzal on? Co má do tam letá s tím jetpackem? Jsi tam vzala to láva, nebo co to je? What the fuck? No, nebudu chodit zpátky, já jenom přijdu zpátky. Mario, Mario, co chceš? Use the arrow keys, to je moc dobré, no? Up to jump, hold space bar to use flat. No, tak pojďme. Zatím na to musím říct, že kvalitní. Píšeš. Jumbo Goobas. A head to break it. Takže zavedeme první gombu. To je vždycky úspěch. Spíšíš tady, don't forget to use fog with space bar, jasně. No ne, to bloky padají, to je zlá věc, ale s Higgly. Super, s Higgly už je mrtev. A co máme tady, co tam ten Bonnie odletá do vesmíru? Ale ne, zrácená plošinka. Ne, tam jsou mince, tam jsou podobné mince. Jsou tam ty divné čáry, že to vypadá jako finish. Vypadá. Neříkám, že je, ale tady musím použít timing. Teď. Jo. Padá, jo, to padá, no. Tak let's go down. Jo. No a to vypadá, že je finish. No, freeze má dva, to nikdy. Jasně, už nemáš magii, to je blbé. Aha. Rád spadu. Super. Tak to všechno? Nemůže být všechno. No jasně, to není všechno. Čili přijetěl Bowser. No jasně, něco je zamknuté v hradu. The fuck? Jak se vlezlo takové malé dveřích? Pokud sbírám všechny shiny sprite, castle by mělo být zpátky v normálu. No, ty ti to ať jdou na smrt, že tam zabije ten Bowser. Press down. Aha, to super. Už je tady celkem to je mnohem víc levelu. Tak jsem čekal, jak tam dopadla. Šipkou dolů? Ano, šipkou dolů. Bobom Battlefield. Kick Bobom on the... takže King Bobom on the... Oh shit, ne! Tady mě zabijí, to je chyba. Ale ne, gombáč jsem jí mohl vidět, to je offscreen. Ne. Ty červené mince jsou velmi zlé, stejně jako ta bomba už jít, ne.
Jak to? Nemožná. Každopádně, tady je, co to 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 je nějaká tady kameň. Moje bomba! Suicide bomber. Suicide bomber, že měli lidi žít. Super, tak to je... To je, šplháme tady nahoru. To je ale ne koule černé. To je mělo znět úplně. To černé koule, to nechci zavolit, ale ne, King Bobom. Nazdar, co mi povíš. Mario. Tohle to je dobré. Vlastně, super. Co mám zabít? Hodně to tady nechceš. OK, you win, hero sam, tak to bylo easy. A já bych se ani stát bez jiné sprite. No hurá, už máme další tady hvězdu. Jdeme do dalšího levelu. Co bude v něm, to nikdo nezjistí. To mě mě. The floating island in the sky, no to zní hrozně. To speedrun. Pojď, mašina. Pojď, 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 rychle. Červená mince. Já se mi vyšplhat nedá, prosím. Dejme tomu, že ne. Jdeme dál. Pojď, je takový floating kysle. Můžu rád vědět. Mám tady šipka, tak mě dělá se nebo těch vrací. No, už je, když je tam tady byla plošinka byla, jinak to zřejmě držel. To bude Super Mario 64, já ne Super Mario 64, Sunshine, nebo Sunshine 64, já ale nevím, jak se tohle jmenuje. A to je mrzutá. No, už si tohle pomalu, ne! Jo, objeví se tam zpátky, to je dobré vědět. Jo. Mašina, co tady je? Další hvězda. Myslel jsem další hvězdu, to je vždycky dobré vědět. Takže myslím, že ještě mám tu poslední hvězdu a pak už tenhle ten díl ukončím. Možná. No co je poslední hvězda? Nebo Shine Sprite. Finde 8 red coins, ale ne. Takže. Tak tohle mince tady, červená. Tady byla jedna? Ano, nebo ne. Jo, tady byla jedna, super. Tak to už máme jednu? Ne, no, máme jich tři. Nebo je ta. Tak tady je další. Tady je poslední. Tak. Tohle je jako jenom jedna celá oblast, nemůžu říct, aha, tam je asi tak něco tam. Že tam asi nemá nic. Co tady? Tady se nám tam nebude se dát tak super. Tam byla jedna něco na tak nějaké, že je to jednou se dají. Nebo jen se dají. Tak, nebo bylo tady ještě nějaká nehoře, musím si vždycky tam čeknout. Dobře. Já to, že tu jízdu, tak pojďme na ty mrazy tady. Sen máš? Poslední mě tady je. Poslední někde? Tady, nebo ještě tam nahoře. Ano. Aha. Super. Kde je moje hvězda?
Jak by vás mohli nechat podařit takovýhle bug? To neplatí!